Čau lidi, já jsem Caster, vítám vás u nového videa a dneska tady máme odměny z víkendové ligy. Tady to video vychází hodně vlastně pozdě, vychází skoro týden po odměnách. Já jsem tady to ani neotvíral na streamu, potom tady uvidíte z čeho odměny, který už jsem na streamu otvíral, ale já jsem si chtěl paličky posilovat s tím, že je otevřu na Team of the Group Stage promo, když ještě nebylo vlastně to ze čtvrtka posilu na pátek, ale vlastně já jsem měnil tým, což vám potom tady vyjde v nějakém dalším videu, jak jsem ten tým změnil. A potřeboval jsem nutně coiny, takže jsem to nakonec musel otevřít ještě před tím promem. A já jsem nutně potřeboval změnit ten tým už ve čtvrtek, protože v pátek jsme hráli přátelák proti Slávy a to promo by vyšlo až po tom přáteláku, takže bych to stejně musel otevřít na to promo. Jo, teda, že to musel bych to stejně otevřít i před tím promem. Takže vám jsem vám ty odměny aspoň nahrál, jak to vypadalo. My se na dneska koukneme záznam, abyste tady aspoň něco měli, potom tady budou stíhové odměny. A potom tady bude jeden UCL upgrade, ale vy co mě sledujete na Twitteru nebo Instagramu, tak už víte, co padlo. Protože wow, jeden UCL upgrade, borci, co nemůže přijít. Tady máme první 100 kápek, máme tady bordík. Já už si odměny ani popravdě moc nepamatuju. 100 kápek a první bordík je Jorginho. Jorginho, 8-3, nic special. Uvidíme, jestli tam nebude něco schovávat, a možná tam vůbec nic neschovávalo, tak? Tak jdeme na druhý peko z záznamu. Vypadá to, že já jsem chtěl teď asi jenom ty 100 kápeky, se něco nepeknu, protože mě moc nechybělo. No, mě moc nechybělo třeba 300-400k, můžeme vidět, že máme walkout, co to bude, Švýcarsko, brankář, Borussia Mönchengladbach, to je Sommer, 8-6 Sommer, ale přišel walkout, přišel Goldman, walkout, Sommer, rating 8-6, to nějakých těch 18k bude, už tam k němu Pjanic Koke, to je taky solidní 2-8-5, to je další 20 000, to je tak ten pack docela spokojenost, docela s tím packem jsem byl docela spokojený. Ještě něco v duplikátech? Asi ne, a nevím, že tady byl i v minulém peku, ale tak to není nic special. A teďkon já otevřu ten 125 kápek? Ne, já otvírám, nepřijel jsem si všem, jestli to otvírám, jestli bojíčí růz zásadník zlatých hráčů nebo 125 kápek. Je tam walkout, takže bych řekl, že otvírám si ten 125 kápek a pokud se nevím, tak tady bude, jo počkej, tady je Keylor Navas, jo? Tak to ani nevím, tady vlastně taky mi padl Keylor Navas a to je ještě před tím promem, ten kdybych ho otevřel, potom tak mi padne ten Team of the Group Stage, jo, ale Keylor Navas 87, další walkoutík, další golman, to je paráda, ještě Leroy Sané, ten jsem si super říkal, ty vole 70, no pak jsem ani kouknul, zjistil jsem krutou pravdu, že nestojí tolik, kolik jsem si myslel. No tady to vypadá, panové, že já jsem rovnou šel otevřít i tady ty prémiový balíčky Team of the Week. Nebo teda mám, vypadá to, že to tam mám namířeno, to zkusím trošičku přetočit a ono to tak je, ono to tak je. Tak to pozor. Musím pustit vždycky od začátku. Já jsem si nevšiml ani, jestli byl walkout, ale jo, to je Weghorst. Jo, to je Weghorst, to je Weghorst. Už si to pamatuju, tohle je Weghorst, 84. Legenda, hlavičkující legenda. Takže myslím, že šel za nějakých 18. Takže nebyl to Quixel, což je, jako měli jsme Weghorsta skoro za cenu dvou Quixelů, což je jakoby super, že jo. Že jsme zvyklí na to, že padne vždycky jenom ten, jakoby, že padnou tři kvixely, tak on jakoby padly čtyři ve třech. No a jdeme na druhý prémiový balíček Team of the Week, kde jsem potřeboval něco půlnout, aspoň nad 150k máme walkout. Argentina, HU, a ano, je tomu tak, je to Lautaro Martinez, kterýho jsem prodal za nějakých 160, 170, 180k, teď si nejsem jistý, ale to, co jsem potřeboval, to se stalo. Lautaro Martinez, parádní, to hodně potěšilo. No a pozor, já jsem teďkon našel, že jsem vám neukázal jeden pack, který ani nevím, co to bylo 50 pack, mega balíček, nejnovější balíček, mega balíček, mega pekos jsem vám neukázal, takže jako poslední tady ještě můžeme vidět mega pekos. Teď jsi taky poštěstil, protože jsem si říkal, jakoby, jak to, že mi najednou ten Lautaro starčil, že jo, protože mi tady nějaký coiny chybějí. A můžeme vidět modrý walkout UCL, Německo, brankář, Barcelona a to je Ter Stegen. Takže vlastně ten taky sejmul, to bylo nějakých 60 000 za Ter Stegena, což bylo hodně pěkných. Hodně pěkný Ter Stegen. Mně už nic nepadlo, ale Ter Stegen obchodovatelný, prostě paradička. Takže asi takhle nějak vypadaly moje odměny, no a my se můžeme teďkon vrhnout už na záznam ze streamu, kde jsme otvírali stíhové odměny. Každopádně pokud se vám tady to video líbilo, vrci, jak už řekl, můžete za like, za odběr, za komentář, za zvoneček, kam chodí upozornění. A samozřejmě, když se mrknete do popisku na všechny důležité odkazy, jako je Instagram, Twitter, Twitch, kde probíhají streamy,
Budu jedině rád. Děkuji, že se koukali, mějte se krásně, užijte zbytek záznamu a čau. Tak. Ahoj všichni, počkej, si jdeme TS, ne, nejdeme TS. Nejdeme TS. Jde všichni, jsme u Stewa na kanále, jsme u Stewa ve fotku, kde mám tři odměnky, jako vždy. Já si tady dám pitíčko sem, čau bylízku. No právě, přesně, Stew, přesně. A co všechno otvíráme? Sejvujeme to tv. Vlastně ty piky můžu otevřít, jak chci Stew, nebo tam fakt jakoby není nic. Romagnoli, bereme Romagnoli. Romagnoli. Italiano. Fouká tady vítr. Milý, přestaň foukat, děkuji. Pačeko 86. A poslední player pick. Veghorst. Bereme legendu Veghorsta, Stew. No, tady chceš někoho jiného. Toto otevřeme jako první. Jeden megapack je untrade, myslím. OK. Ačkáš minutku, mám Neymara basic. Topil. Mega balíček. Way mo. Je to board, Stew, je to board. The Bird from Spain, CDM, Manchester City, Rodri, 85 rating, bro. Zrovna obchodovatelné, jo? Nej. Tak doufáme, že z něj vyleze nějaká raketa. Tak nevyleze. Nožpensko, goalkeeper. Jak se jmenuje tenhle? Paul Lopez. No jako breky tady nemám. Protože mi to tady nenapadlo dát, no. Mám jenom ty výsledky pod tou webkou, to je všechno. Mně se co přijde dál. Aha. 100 kápek, Stew. Koukni, takhle ti držím palec. Jo, držím ti palec. Stew. Tak to už nic nepadne, bráško, tam už jenom 125 kápek. Tam už nic nepadne, bro. Tak a Stew, už teď už tam říká, a kvůli tomuhle jsem nehrál víkendovku. Ale Gelson Martins, neboli Martinč. Já se teď nebudu dívat, otočím se a nebudu vědět, jestli to je walkout. Počkej. Už to jede, já to vidím na druhém monitoru. Tak, modrá. Přišel bráška od Godína. Tak ten walkout. Ahoj, jsem na straně. Ahoj, pane PC, jak to? Mahrýs. Čau, Michale, ahoj. Jmenuji fakt, to věřím, svý kouši, no, to věřím. Stew, otevři si ho ty, tenhle. Otevři ho ty a já se nebudu koukat, nevím. Vše jsem prohrál, moc jsem se přecenil, bráško. Tak se hledem spát, počkej, já se opět nebudu koukat. Je to walkout nebo ne, on to tak, že to nebyl walkout. Řekl bych, že to nebyl walkout. Počkej. No a pánové, ještě úplně nakonec, vlastně po víkendu, když jsem dohrál, tak jsem zjistil, že... No spíš, koukal jsem se na Felix, co jsem chtěl udělat a... Zjistil jsem, že tam je jeden UCL upgrade, takže jako můžete vidět, já se tady budu listovat. A potom najdu na ty SBCčka, teď si můžete vidět, že já jsem udělal toho Felixe, jedno SBCčko, a potom jsem vlastně listoval v těch a všimnul jsem si,
že tam je ten UCL upgrade jeden. Tady jsem ho prostě jednoduše šel udělat a dámy a pánové, jak jsem říkal, vy co mě sledujete na sociálních sítích jiných, jako Instagram nebo Twitter, tak už víte, co padlo, ale vy co ne. Tak ano, teď se posaďte, pokud stojíte, nestojíte, sedněte si. A jeden zásadní hráč UCL 81 plus, já jsem se na to ani nekoukal, jako jak byl upřímný, já jsem se na to ani nekoukal. Byl jsem vlastně nějak takhle, jsem se kouknul. Koukám, věděl. Francie, HU, já tyhle Žirut. Ale no Kylian Mbappé! Ano, přišel Kylian Mbappé. Takhle nějak se tady probíhalo. Pak jsem si říkal, Olivier Žirut. A nejenom tam přišel Kylian Mbappé. Takže vlastně asi takhle. Ušetřil jsem milionek, no milion, sto, za milion 150 jsem prodal toho, kterýho mám já. Takže naprostá paráda a... To je teda asi budeš video všechno, doufám, že se vám líbilo, kdo nejde, to by tam hodit like, posílejte svým kamarádům, mějte se krásně, vidíme se brzo do dalšího videa a čus.